Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál RIS 114, zaměřený na vektorovou algebru, se věnuje skalárnímu součinu vektorů. Nejdříve si však zavedeme velikost vektoru. Velikostí vektoru U nazýváme velikost libovolného jeho umístění, například orientovanou úsečku AB. Tedy velikostí vektoru rozumíme velikost orientované úsečky. Po úpravě můžeme říci, že velikost vektoru je rovna vzdálenosti bodu AB, kterou vypočítáme pomocí tohoto vzorce. Také víme, že souřadnice vektoru U jsou čísla. U1 rovná se B1 minus A1, U2 rovná se B2 minus A2 a U3 rovná se B3 minus A3. Odtud vyplývá vzorec pro výpočet velikosti vektoru v rovině a v prostoru. V rovině, kde máme dvě souřadnice, a v prostoru pro tři souřadnice. Skalární součin vektorů U a V. Číselná hodnota skalárního součinu U krát V, kterou vypočítáme podle tohoto vzorce, umožňuje určit velikost úhlu alfa, a to dvou nenulových vektorů. Tuto velikost určíme pomocí vzorce pro výpočet skalárního součinu, který dostaneme jako součin velikostí nenulových vektorů U a V a kosínu velikostí úhlu alfa těchto vektorů. Položme si otázku, kdy je skalární součin dvou vektorů roven nule. Skalární součin dvou vektorů je roven nule, pokud je jeden z těchto vektorů nulový, tedy jeho velikost je rovna nule, anebo kosinus úhlu alfa je roven nule a vektory jsou nenulové. Funkce kosinus má hodnotu nula v úhlu 90 stupňů. To tedy znamená, že vektory jsou k sobě navzájem kolmé. Toto je význam skalárního součinu. Ukažme si to na příkladě. Určete číslo t tak, aby vektory U a V byly navzájem kolmé. Vektor U je dán souřadnicemi t, 2 a minus 1. Vektor V souřadnicemi 1, minus t a 3. Vyjdeme z toho, že vektory U a V jsou navzájem kolmé, pokud je jejich skalární součin nulový. Můžeme tedy využít tohoto vzorce, kde dosazením za souřadnice U1 a V1 můžeme vypočítat parametr t. Tedy dosaďme a dostaneme 1 krát t plus 2 krát minus t plus minus 1 krát 3 a to se vše rovná nule. Získáme tedy lineární rovnici o neznámé t. Tu vyřešíme a jako výsledek nám vyjde t rovná se minus 3. Pokud za t dosadíme do zadání, získáme souřadnice dvou navzájem kolmých vektorů. Ještě provedeme zkoušku, abychom se přesvědčili o správnosti řešení. Další příklad ukazuje využití skalárního součinu pro výpočet úhlu. Vypočítej velikosti vnitřních úhlů trojúhelníku ABC, jestliže jsou dány body A, B a C.
Pro zopakování si daný trojúhelník ABC umístíme do kartéského souřadnicového systému, který je popsán v Dumouri 112. Nakreslíme si tedy kartéský souřadnicový systém x, y, z a počátek a pomocí souřadnic určíme umístění bodu A. A to tak, že si vezmeme xovou a y-ovou souřadnici, tedy 2 a minus 1, a najdeme kolmý průměr do této roviny xy. Najdeme spojnici počátku s kolmým průmětem a s ní vedeme rovnoběžku zetovou souřadnicí plus 4. Dále vztyčíme kolmici a v průsečíku najdeme bod A. Podobně najdeme bod B, který má souřadnice minus 3, 1 a minus 1. Xová souřadnice minus 3, Yová souřadnice 1. Pomocí rovnoběžníku najdeme kolmý průměr, spojíme s počátkem, vedeme rovnoběžku zetovou souřadnici minus 1, vedeme kolmici neboli rovnoběžku s osou z a v průsečíku najdeme vrchol B. Taktéž najdeme vrchol C. Xová a Yová souřadnice 1 je Xová, Yová je 6. Doplněním na rovnoběžník dostaneme umístění kolmého průmětu. Z něho vedeme kolmici do zetové souřadnice minus 3. Tedy dostali jsme umístění trojúhelníku ABC v kartéské soustavě souřadnic v prostoru. Pro výpočet úhlu alfa při vrcholu A využijeme orientované úsečky AB a AC, které mohou být umístěním vektoru U a vektoru V. Dopočítáme souřadnice vektoru U jako rozdíl koncového bodu B minus počátečního bodu A, tedy minus 3 minus 2 je minus 5, 1 minus minus 1 je 2, minus 1 minus 4 je minus 5. A souřadnice vektoru V C minus A, tedy 1 minus 2 je minus 1, 6 minus minus 1 je 7, minus 3 minus 4 je minus 7. Dále vypočítáme velikosti těchto vektorů. Vektor U podle vzorce má velikost odmocnina z 54, vektor V pak velikost odmocnina z 99. Ještě dopočítáme skalární součin těchto dvou vektorů, kde získáme hodnotu 54. Všechny hodnoty dosadíme do tohoto vztahu a dostaneme hodnotu funkce kosinus, a to je žádná celá 73855. Z tabulek nebo pomocí kalkulačky pak určíme velikost úhlu alfa, která je 42 stupňů a 23 minut. Pro výpočet úhlu beta při vrcholu B využijeme orientované úsečky BA a BC. Vidíme, že orientovaná úsečka BA je opačná k orientované úsečce AB. Proto využijeme znalosti souřadnice vektoru U a najdeme souřadnice opačného vektoru, tedy ve souřadnicích 5, minus 2 a 5. A souřadnice vektoru V minus U neboli orientované úsečky BC pak dopočítáme pomocí rozdílu souřadnic C minus B. Opět určíme velikosti těchto dvou vektorů na základě vzorce a také skalární součin těchto dvou vektorů.
Příslušné hodnoty dosadíme obě do zadaného vzorce a zjistíme, že hodnota funkce kosinus je 0. Víme, že to platí pro úhel 90 stupňů. To znamená, že úhel beta má velikost 90 stupňů. Ještě musíme dopočítat velikost úhlu gamma při vrcholu C a to můžeme pomocí tohoto vzorce. Gamma rovná se 180 stupňů minus alfa minus beta. Dosazením za alfa a beta pak dostaneme velikost úhlu gamma 47 stupňů a 37 minut. Tedy vypočítali jsme velikost všech tří vnitřních úhlů trojúhelníku ABC, který nám vyšel, že je pravoúhlý.